Ne. Tak a je tam cis hlavně, já jsem nehrál cis. Já vím, no já jsem taky špatně to transponoval. Tak ještě jednou. Raz, dva, tři. Tenhle to, cis. Co hraješ? A já máš kradu. No. trošku vedle, no. Ještě jednou. A. To není žádná sranda, že to transponovat z těch husí. No. A jsi si jistý teda, jsi si jistý. No se již tak se někde spletu prostě okolo toho nebo tak. No. A tadyhle. Pojď si ještě dát tu repetici, jo. Teď to.